Ahoj, takže tohle je Ask, který už je opravdu hodně dlouho očekávaný. Budeme vlastně odpovídat na vaše otázky a všem, kteří nám dali otázky, moc Děkujeme. Takže první otázka byla, kolik máte LPS? 101. Druhá. Budem kamarádky LPS Nikča. Takže Nikča, nechcem ti nic říkat, ale máme spolu asi 3 videa nebo 2, takže je asi jasný, že jsme kámošky, jo? Třetí je od LPS Nici, jak se máte? Úplně fajné. Čtvrtá otázka. Čím byste chtěli být, až vyrostete? Já ještě opravdu nevím. Asi zpěvačka, nebo bych chtěla hrabat dinosaury. Nebo kopa, nevím, jak se tomu říká teď. Cože? Hrabat dinosaury. Takže jaký je tvůj nej-youtuber a nejoblíbenější youtuberka? Tak youtuber bude asi Peťan Games a youtuberka asi Terry Blitzen nebo asi LPS Evelyn a Nicová. Můj nejoblíbenější youtuber je určitě Hogi. A nejoblíbenější youtuberka z LPS to byla asi Evelyn a z normálních takhle to bude asi nějaká ta, já fakt nevím, buď Terry Blitzen nebo Makina 016 a nebo Petra Lovelyhair. Takže šestá otázka je, jak dlouho jste na YouTube? Takže my jako kanál Sweetheart jsme začali, ježiš, je to asi půl roku. Nejpísnička? Tak moje je písnička od Taylor Swift, Check It Off. Tu mám sice taky hodně ráda, ale já mám ráda i písničku třeba teďka od Voxela, tu novou. Jak se jmenuje? Když jdu naší ulicí? Když jdu naší ulici, to je úplně boží, a nebo mám ještě ráda Shower od Becky G. Jo. Otázka je, máte rádi short haircut? Ne, vůbec, jenom s nima natáčíme. Třetí short haircut, kterou máme, je tato. Otázka tedy 9. Jste kamarádky nebo sestry? Bohužel ségry. Desátá otázka je, oblíbená barva? Moje růžová nebo lososová nebo tyrkysová? Černá nebo bílá a celkem i modrá a tyrkysová. Předposlední 11. otázka. Nej-LPS? Asi si předposlední spíš, ne? Jež. Tak můj nejoblíbenější LPS je tato doga. A můj je momentálně tahleta short haircut Mia, protože jsme museli poslat mého černého nejoblíbenějšího jezevčíka. A mně to nevadí, teďka mám nejradši Miu. Tak teď už doopravdy předposlední otázka. V kolika jsi začala sbírat LPS? Tak já asi zhruba v 8. Já asi tak v 5 nebo v 6. A tě dostanu! Poslední otázka, na kterou se velmi těšíme, kolik máš LPS dog. Tím jenom tohle jedno, jmenuje se Navi, tyto otázky ale do budoucna jich určitě chceme mít víc. Určitě tuhle dogu uvidíte v nějakých nových seriálech. No. Tak pro tohle video je to vše. My se s vámi loučíme a zase u dalšího videa. Ahoj!